Ahoj, já jsem Snake a vítám vás u další epizody Let's Play na hru Call of Duty Black Ops Cold War, přátelé. Já nevím jak vy, já jsem ready, jdeme na to. Tak pokud mi zase nespadne můj nahrávací program, tak bychom dneska měli splnit vedlejší mise, to jsem zjistil včera, když jsem nahrával asi tady Let's Play, že vlastně tady jsou ještě side mise, to znamená vedlejší mise. Jo. Máme tady hlavní mise, tu teďka my budeme ignorovat, protože mě strašně zajímají tyhle ty vedlejší mise, které máme tady. Já bych zkusil tu spodní a uvidíme, co nás tam čeká. Jsem na to strašně zvědavý. OK, já jsem se to teďka šťoural, já jsem to teďka střihnul, protože ono to nešlo spustit. Nechápal jsem proč. Problém je ten, že já vám to teďka ukážu. Ta hra teďka se stále aktualizuje, ona zjistila asi až teď, že ji hraju nebo co. Aktualizace se, to znamená, že dokud nebude aktuální, tak ty vedlejší mise nejdou spustit. Nevím, co to znamená, ale nejdou spustit. Jo? Tady když dám launch, tak mi to tady píše, že mám jít do hlavního menu a jakoby načíst znovu jako save nebo co. Nevím proč, ale i když jsem dal kolečko, tak ono mi to dal do menu a musel se zpátky do té hry. Takže ty vedlejší mise teda si necháme, až se nám ta hra aktualizuje. Nechápu, dělá to jenom Call of Duty prostě, který má obrovský aktualizace a neskutečně datových prostě sraček, vole, který tam ani nemusí být, protože neumí komprimovat soubory Activision, že? Tak, hele, to je jedno. Jdeme teda na hlavní misi a ty vedlejší se máme příště. Volkov heads the Russian mob that moved into East Berlin once the wall went up in 61. This guy has connections to cartels throughout Europe and the Americas. Neutralizing him will not only hurt Perseus, but the global syndicate. He's a big fish. And here's our little fish, Franz Krauss. According to MI6, he's one of Volkov's information couriers. He has a drop with Volkov scheduled for tomorrow night. We'll infiltrate East Berlin via the U-Bahn. A ghost station on the other side of the wall has the access point we need. From there, we'll watch Krauss as he enters the city. Once Volkov shows his face, it's kill or capture. Jako, nikdy jsem nezažil v Call of Duty jako vedlejší mise, jo, takže docela mě to fakt zajímá. Třeba to nebude nic extra, jako, třeba jako zjistím, že to je jenom nějaká píčovina, ale kdo ví, no. Bože, to se načítá dlouho. Jo, tady budou skopčáci. Tady budou skopčáci a bude to stealth mise. 1981. Proč je tam furt tma? Bože. To načítání je prostě úplně magořina. Asi, jak jsme stali všichni tři. Borci jak svině. As soon as the train slows down, you and I'll jump off. Bart, Lazar, wait till the next station. Bell and I'll track down Krauss. All right. Train slowing down, let's go to work. All right, here we go. Já bych si zlomil nohy, kámo, úplně na 40krát, ty vole. Ježišmarja, dělej. Já s tohle mi se mám strašně moc rád, ty vole, protože rozumíš, Metal Gear a tak. Je to taková napínavá atmosféra vždycky.
Čus. Počkej, co mám jako druhou zbraň? Nic, takže... Beru tohle. Doufám, že to nebudem potřebovat. Aha! Co to bylo? Já jsem vůbec nečekal, že ten borec bude za dveřma, ale naštěstí tím, že jel ten vlak, tak nikdo nic neslyšel. Minule jsem tady tu misi udělal... Ich arbeite für den Mann. Ich suche über meinen Ausweis. Das ist Sperrgebiet. Sie sind verhaftet. Runter auf den Boden. Halt, halt. Now. Was zum... Ha! Nice work. Let's clean this up. Nice work. Oh, co jsem dal? Ne. Já chci sebrat jeho. Ten hovno, co dělá všechno stejným tlačítkem, ty vole. Jinak minule jsem tu misi udělal tak, že jsem se, že já jsem se prozradil a pak jsem se schoval do jednoho baráku a oni mi tam kámo všichni chodili po jednom a já je všechny vyklil. Doufám, že to bude úplně stejný případ. Tak ale otevři už. Jsme tam čumí, ale já už dávno pryč. To je nějaká věznice. Nebo nějaká zák... Hej, dobře oni to mají střežený, ty vole, dobře oni. Pak to světlo. No, tady by se hodila nějaká snipa, ty vole. Jo, checkpoint, to je sníka. To si rozumím. Teď jsme měli vyfotit toho borce nějakýho, ne? Okay. Tady toho bychom měli sledovat, ne? Mám taky pocit. Prošel teďka tím checkpointem. Musíme zjistit, kam půjde, víš co? No je dobrý. Ono to stačilo takhle. Tak, otvor dvere. Just crossed the wall. What's your status? A plus je. Roger that. U Call of Duty se mi strašně líbí ten zvuk. Co čekáš? Contact inside. She'll have a blue umbrella. I'll stay out here and watch the street. A ty tady budeš stát a čumět, ne? A já se všechno odsedu. Já počkej, teď jsem jako nenápadnej. Teď normálně chodím, jakože... Jakože jsem uhodný týpek. Open. Dobrý den. Kamo, to vypadá ten bar úplně stejně jak v tom, jak ten Batman Arkham Knight, ty vole. Jo, tady je ta naše spojka. Dobrý den. Wie schön, dass Sie es geschafft haben. Krause setzte Table over my right shoulder. Kamu taky high-tech cigára. Audio is loud and clear. Now we wait for Paul
Hudson didn't reveal much. He said you're after Volkov. Who knows? The man's like a ghost. I would guess no more than a day. Mě připomíná, kdyby hrál Wolfensteina teďka, ty ve. The man is a killer. One of my informants was picked up in a random suite just two blocks from here. The Stasi must assume they are more nearby. I would ask a favor of you. He will not put up under torture for long. We need him rescued. Oh, silenced. They're holding him here. Danke schön. Heads up, Bella. I think Volkov is walking in. Hádáme se blíž nějaký problém. Tak musíme do prdele. Ty šajse. Tak jdeme se rychle vypařit. Tam ten týpek je tam bleje, ne, pochu, wow, alebo někomu kouří péro. Ne, já tam chci do toho okna, kurva. Tak. Jo, to všechno víme, ty vole, kámo, tady to úplně mě vždycky dostává, ty vole. Hodně těžký zámek. Schon gut, schon gut. Aber Sie können meine Wohnung von hier aus sehen. Tady už musíme používat taktické plížení, už já nic nesmíme posrat. Tam ještě někdo je? Ne, to je nějaký civilista. Civilisty nezabíjet. Tady je ranec, no, ty vole. Tady když sundáš jednoho, tak seš vole provařený nahned. No. Ale tady toho nevidí, to je dobrý. Mám tu MP5, když tak, jo, mám. To je dobrý. Já tady ty stealth části prostě zbožňuju, ty vole. Proto máme rád prostě plížící hry, no. Musím bacha, ty vole, nebo nějaký skopčák, ty vole. Víte, jak to je? Jak koukáš a pak čumíš, vole. Já jsem na jeden je, vole. To můžeš i vyrazit, když chceš. A do prdele. Je to hřití. Zavři se. Tak budem dělat jakože nic. Podobně to dopadlo i minule, mám taky pocit, vole, že jsme byli v jiné místnosti. Mě to tam prohledá a pak... Oh! Ty pištěla. Ten tam běžel kam, kámo? Musíme se držet furt skrytý. Je zásadní. Dobrý, dobře, v klidu, oši. No stress. Já ho nevidím přes to světlo, kurva. Tamhle. Jeden dole. Dole.
Miluje prostě headky s tlumičem, ty vole. To pes slyší, jak tam mlaskne ta hlava, ty vole. Já to jsem zariskoval, já vím. Tady tě vyndají prostě strašně rychle potom. Ha, pong, nazar. Já musím sem, protože já přes to světlo nevidím prostě. Dobrý. Jo. Tamhle. Jsem moc schovaný zádu, ty vole. Ale. Je dobře. Taky dostal jednu. Ha. Ano, stále hraju JPNem, přátelé. Hodně lidí mi to vždycky nevěří. Prdele. No, nevidím teďka moc tyhle. Přes tu mušku. Kde má tu hlavu? Mají, dobrý. Máme ten druhý. Čus. Dobrý. Čekám k tomu autu. Čau. Já o tom mě baví takhle. Au, au, au. Kde seš? To není vidět vůbec, ty vole. Teď. Ale nevím proč, ale fakt mi to přijde strašně, strašně jednoduchý a koukněte, že to opravdu mám na hard. Nevím čím to je, nebo jestli teďka tím, že hraju ten Warzone, takže už mám prostě lepší ten aim, nevím, nevím, fakt nevím, nedokážu si to vysvětlit. Nazar, tebe hledám, kámo. Tak otevřeš mi, nebo co? Ty ten ještě furt zavíral dveře, jo. Hoši. Nemáme čas, kam? Nemáme čas, ztrácet čas. Parks in the electronic store right across the street from Krause's place. I was gonna pick her up some networks from the bomb bar, but vždycky jsou tady ty sekvence, kdy jdete za nějakým NPCčkem, tak oni vždycky jdou úplně pomalu, kámo. Ta kamera. A car pulled up near Krause's building a few minutes ago, but I didn't have a good angle to. Tak ta je schovaná, ty vole. To nemůže nikdo vidět. Tam ten skopčák přímo naproti, ne? Ještě někoho ne, dobrý. Sounds like Volkov wants Krause's briefcase. We should place a tracker in it. The case will lead us straight to Volkov. One of us can sneak into Krause's apartment. Avoiding Krause and his wife might be the greater challenge. Bell volunteers. While he's doing that, I'll check around the exterior for any unwanted guests. Park, you can keep an eye on us from here.
Čekaj, to mám jako jít tudy přímo. To snad ne. Hej, počkej, ono to jde hrát. No tak jasný. Co to je jako? Ty vole, kámo. Jak se cichuje? No takhle. Je tohle jsem hrál ještě na starých videohrách, ty vedma. Tak tohle je hodně old school, kamarádi. Jestli někdo z vás kouká někdo staré, mladšího data, tak se podívejte, jaký hry jsme hrávali my, vole. No piči. A jeď. Tyhle ty zatáčky, ty byly nejhorší, jo, ty vole, kámo. Ty byly nejhorší, kámo, ty zatáčky. Jaj. Už to je bílý, kámo, to je úplně hnus. No nic, dobrý, jdu od toho. Neuvěřitelně, co jsme to hrávali dřív, ty vole. Ale jak nám to stačilo, viď? Ke štěstí. Já počkej, teď jdu zase jakože normálně. Jakože civil. Pom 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 pom. Dobrý den, paní. Dřív ty vlasy jak se nosili, úplně, oh yeah. Kam mám jako to? Nahoru, ne? Co to mám kurva za kvěra? Nějaká uspávačka, kamo? Jo, jasný, no, to jsem tady. Hallo? Tut mi leid, hier gibt es keine Freya. Jsme ji uspali, viď? On jak hezky uložil výstel ke spáníčku, tak. Tak, tomu co s ní telefonoval, tak jako nebylo vůbec divný, že? Edda, suchst du mir meinen Schirm? Ich gehe in ein paar Minuten. Mama, ich finde meine Decke nicht. Shit, we missed the kid. Tam je dítě, no. A nevím vůbec, kudy mám jít, kámo. Já už se zapomněl. Mně jdu nahoru. Co se dá robit? Jo, on je v koupelně. Jaj. Jaj. To mě viděl, do prdele. Nevadí. To je dobrý, ne? Já jsem jí sejmul a přestal zvonit i ten zvonek, ne? To jakože je, do prdele. Dobrý, takže tam toto pokoje ne, tam bude ten otěcko. Holst dir die Zähne. Ich komm gleich auf. Don't let Kraus see you. Tak dobrý. Co to kurva bylo? Tam nějak cupitá, vole, ten týpek. Já se bojím, vole. Jo, něco jsme získali, okej. Ještě dvě věci nějaký musím najít. Co tady?
Tam nic. Je zavřeme, to nevypadá nápadně, vole, že... To otevřený dveře. To v dětském pokojíčku asi těžko, ne? Doufám, že tam bude nějak zády k nám, tyhle, aby jsme ho uspali. Já mám tady není. Jo, jasný to, ten obraz, jo, už si to pamatuju. Počkej, tady jsme ještě něco našli, ne? Jo, tam je. Je to zapnem. Teď to otevřem. No jasný. Kámo, nejvíc tady na mise, jak se ně. Kdo tam je? Aha. Aha. Let Perseus know I captured him. We have Greta Killer as well. Her own colleague read it out. You spineless piece of shit. I'm sorry, Greta. The KGP's pockets are deeper. Finally. Tell it to those murder. Perseus has a large bounty on you. Walk off. On ji zabil, jo. Do not tempt me to bring out my toys. I will ask again. Who do you work for? Interesting. What makes me suddenly worthy of your attention? What kind of fool do you think you will die with dignity here? A, už jsou tady kamarádi. Dejte mi kvera. Jdeme vyšší. Jdeme na to. Počkej, tady je snipa. Vole. Já se dělím tu snipu, ty vole, to nešlo. Okej. Není čas na legrácky. Ale ty jsou docela daleko, to by možná šlo. Ne, mrd. Mrd. Jeden tam je, pojď.
To má docela dobrý... Dobrý dimáš. Well. Co? Já jsem si říkal, že něco střílalo, ty vole. Jdeme, jdeme. Já budu se tady zdržovat. Tak nám pěkně otevřel, víš co? Ty pišu. Se mohlo pěkně posrat. Dobrý den. So, yep. At last. Bell, on behalf of MI6. Thank you. Volkov is ours. More than he deserves. Now let's get the hell out of East Berlin. Okay. Mission complete. Information from Volkov confirms our worst fears. Perseus smuggled a nuclear device through East Berlin. We can't be certain of that yet. He has it. I'm sure of it. We found encrypted geo-coordinates with Volkov's nuclear intel. Dula. An unpopulated region within the Soviet Republic of Ukraine. An aerial recon run revealed this. I want to know everything that's going on inside this building. We'll need the others for this one. Mason and Woods will join us from Kiev. Bell, you'll info here with Woods. Mason and I will be standing by for an extract. Bark will handle comms. We have no idea how large or prepared their forces will be, so use discretion if you have to engage. It's time we took a peek behind the Iron Curtain. Hukot. Se tady ta doba se mi prostě úplně líbila, já nevím proč. No uvidím pak s těma vedlejšíma misama, no, až se aktualizuje ta hra. Pač, prostě, vole, Activision, víš co. Ne, ještě se mi nedělá, nevím, jak to funguje, jestli to je nějaký, jako, že se to obnovuje nějak, proto to musí být aktuální, nebo jestli jsou nějaký denní úkoly, fakt nevím, nevím. Na to schválně podívám pak. Copy that, Bark. Stay on comms. Keep Mason and Adler on standby. Let's go. Ok, hra nás sice pobízí, aby jsme hráli dál, ale já si myslím, že pro dnešní díl to stačí, protože říkal jsem, že každá epizodka bude prostě jeden díl. V tom případě bombardáci, já vám děkuju za vaši pozornost, pro dnešní díl je to všechno. Já se opakuju, ale řeknu to zase, pokud se vám to líbilo. A jo, tam vidíte, jak daleko je ta instalace, dole se to ukazuje. Jedno. A pokud se vám líbila tady ta epizoda nebo celá ta série, máte pocit, že bych měl pokračovat, tak samozřejmě napište to do komentáře, dejte like, sledujte naše sociální sítě, pokud chcete, můžete se stát členy našeho kanálu a být u toho, když natáčím třeba let's play, jak stříhám třeba intra a tak dále. Samozřejmě se stanete kořenem tohoto kanálu. A taky bych strašně moc chtěl, abyste mi sdělili, jestli opravdu chcete, abych jel Black Ops 1 a 2, protože já tyhle si dvě hry nemám, takže jestli si je budu pořizovat a takhle rozhodnu se si je pořídit, tak abyste se je nepořizoval zbytečně. Jo, tak asi. Protože jsem koukal, že oni fakt ještě jako docela píšou cenově a se jsou fakt populární. Dobrý, tak jo, hele, díky moc, borci, a doufám, že se uvidíme u další epizody. Mějte se hezky a u dalšího dílu. Čist!